Strana 52, cvičení 6, přečteme si zadání. Doplňte desetiná čísla, která jsou znázorněna na číselné ose. Prohlížím si tu první číselnou osu, vidím zaznamenaná čísla 26,1, 26,2 a 26,3. Tato část je ještě rozdělená na menší části, na setiny, takže 26,1. 1 desetina a ještě 1, dvě setiny, takže to máme 26, celých 11, 12 setin. 26, celých 2 desetiny, ale to je 20, 21, 20, 23, 23 setin. 26, celých 30, 2. setin. Tohle už je trošku náročnější, tak já ještě kousiček udělám a potom tu poslední část nechám na vás. D, 14,8 desetin, ale pozor, 81, 82, tak to by bylo tady doprava, tady to bude... Ne, ne, tady je to 14,7 desetin, takže 1 2 setiny před 14,8 desetin je 14, kolik 79,78. To jsem zvědavý, jestli tohle budu mít dobře. 14, a teďka 8 a ještě k tomu tady 8. Osm. 88 osm setin a 14, 6 setin. Tak a tuhle tu poslední částku jste sami. Na chvíli si přerušte video. A jdem kontrolovat. Tak nejdřív já, 26, 32, 78, 80, 96. Tak a tady 10 celých a pozor, dvě ale setiny, takže 10 celých a 0,2. 10,13 10,21 setin. No, tohle už mohlo být trošku náročnější, no a pokud vám to úplně nešlo, tak si to cvičení zkuste ještě jednou, anebo si na nějaké číselné ose podobně označte nějaké části z číselné osy, no a můžete ještě dál trénovat.